Luci, už je to nějaká doba, konkrétně to byl rok 2003, co jsi vyhrála českou misi. Jak vzpomínáš na toto období? Bylo mi 18 let, no bude to teď opravdu už teda 16 let vlastně od té doby, tak je to skoro polovina mého života. Bylo to krásný, bylo to intenzivní, hodně dveří mi to otevřelo, myslím si, že bychom tady spolu asi dneska nestáli, kdyby nebylo mis. Myslím si, že bych asi nedělala tu hezkou práci, kterou dělám teď. Samozřejmě asi ty cesty by šly jiným směrem, šly by ještě víc tou sportovní cestou, šly by možná víc tím směrem toho oboru, který jsem vystudovala, nicméně já se moc nekoukám dozadu, koukám hlavně dopředu. Všechno mělo být tak, jak tedy bylo a to, co má být, tak to bude. Tak já jsem moc spokojená, ale moc ráda na to vzpomínám. Vždycky, když mě někdo připomene soutěž MIS, tak vesměs ve mně převládají hezké pocity. Změnilo ti to tehdy život ze dne na den? Změnilo určitě. Bylo mi 18, dostala jsem modelingový kontrakt. Já jsem do té doby modeling trošku dělala, ale vlastně začala jsem z ničeho nic pracovat pro prestižní módní návrháře a začala jsem pracovat mezi lidmi, mezi které bych se normálně nedostala, takže určitě mi to změnilo život ve velkém. Sledovala jsi i nadále další ročníky MIS a fandila si holkám? Sledovala jsem ráda, když jsem se účastnila pravidelně každých dalších finálových večerů. I vlastně se spoustou těch dalších vítězek jsme do dneška kamarádky. A je mi trošku líto, že v letošních nějakých ročnících nebo v té letošní době už ta soutěž třeba není v takovém velkém měřítku, jako byla tehdy za nás, protože tehdy to bylo opravdu něco, ale to takhle prostě je. Ta doba pokračuje. To, co bylo dřív, už třeba nebývá tak populární, tak třeba zase přijde něco jiného. Proč si myslíš, že už tomu tak není? Já si myslím, že možná už je tím společnost přehlcená. Stejně tak, jako byla soutěž pěvecká, která měla poprvé strašný ohlas, tak ty další ročníky třeba už takový ohlas neměly. Soutěž Miss České republiky, teď nevím, jestli to bylo, já jsem byla, myslím, 15. Tak jestli potom třeba se končilo 18. ročník, to je prostě strašná doba, tak ono to nemůže jít asi do nekonečna. Nicméně chodíš ještě po molech? Chodím po mole, ale hrozně výjimečně. Třeba tak jednou, dvakrát do roka. Už si moc nepřipadám jistá v kramplicích, doslova. Protože přeci jenom už ty modelky tam jsou o generaci mladší. Už jsem si jistější s tím mikrofonem v ruce, protože vím, že jsem tak nějak svým pánem a že vím, že je to jenom na mě, co říkám. Ale v těch šatech a v těch podpacích prostě už, když to člověk nedělá pořád, když to nedělá často, tak už ztratí trošku tu sebedůvěru a přeci jenom prostě už to není úplně to, co vyhledávám v poslední době. Zmínila jsi mikrofon v ruce, jak ses dostala k moderování? Já jsem po tom moderování pokukovala hned po vítězství v MIS. Já si pamatuju, že na tiskové konferenci hned po finálovém večeru, tak se mě zeptali, co bych chtěla dělat a já jsem tak troufale řekla, že bych chtěla být moderátorkou. Měla jsem k tomu potom pár příležitostí. Vlastně první zkušenost byla, že jsem začala moderovat počasí v televizi. Postupně jsem se vlastně protočila od Novy přes Primu až teďkon k České televizi, kde už pátým rokem moderuju pořád sama doma. Samozřejmě mi v tom hodně pomohlo to, že jsem měla známější jméno, že bez asi mého jména bych se nedostala ke spoustě pracím tak jednoduše. Takže za to jsem moc ráda, ale člověk musí na sobě pracovat, tak samozřejmě jsem absolvovala různé rétorické kurzy a člověk se pořád učí, protože pohotovosti a slovní zásobě se člověk jen tak prostě k tomu jednoduše nedostane. Plánuješ u moderování zůstat? No, ono se moc plánovat nemá. Mně by se to samozřejmě moc líbilo, protože je to práce, která se dá krásně skloubit s mateřstvím. Tak už mám dvě děti a vím, že prostě moderování je třeba hodinová záležitost, někdy samozřejmě i celodenní záležitost, ale dá se to krásně naplánovat. A moc se mi to líbí a dokud to půjde, tak se tomu budu věnovat a až to jednou nepůjde a zájem nebude, tak prostě se budu koukat po něčem jiném. Co třeba herectví? Chtěla bys si do toho nakouknout? Ježiš, no tak já teď díky tomu, že natáčím televizní reklamy, tak trošku vím, co to je hrát, co to je splnit představy režiséra před kamerou. A vím, že to není vůbec jednoduché. Někdo to má v sobě, někdo je herec úplně od narození, někdo se to musí učit a já to teda úplně v sobě nemám. A myslím si, že nejsem úplně stoprocentně přirozená. Asi to není taky věc, do které bych se chtěla dobrovolně ve velkém vrhnout.
třeba nějaké menší role, kde to herectví nemusí člověk úplně ve velkém uplatňovat, tak by mi nevadily, ale velké herectví by určitě nebylo pro mě. A co teda z těch třech věcí tě nejvíce jako zaujalo, co tě nejvíce baví, v čem se cítíš nejvíce jisté? Byl to modeling, moderování a tedy herectví, to asi úplně ne? Asi to moderování. To je mi teď nejbližší v poslední době, protože člověk vlastně může tam trošku ukázat něco ze sebe. A není to úplně tak o tom, jestli má dokonalou figuru, jestli umí dokonale chodit v podpacích. Je to i o emocích, stejně jako herectví, ale zase prostě není to, třeba když to srovnám právě s tím herectvím, tak to není tak o tom, že by člověk měl mít několik extra poloh. Takže já jsem taková moderátorka, která je spíš, nebo snaží se být spolehlivá, která se snaží dostat tomu, co se od ní očekává. Jsem moderátorka, která třeba nedělá úplně velkou zábavu, nejsem vhodný moderátor na akce, kde se očekává, že bude moderátor sršit vtipem a že bude dělat vtip na každé slovo, které se objeví, ale většinou spíš jsem ta vhodná moderátorka na akce, kde je potřeba, aby se řeklo to, co se má říct a aby byl tam nějaký kultivovaný projev.